My již tradičně v posledních, dá se říct, desetiletích posíláme jednou za čas pelikány do Londýna. Pelikány pro britskou korunu, vlastně dnes britskou královnu. K té naší tradici předcházela mnohem starší, protože první pelikány do Londýna dal už v 17. století ruský velvyslanec. A ta rusko-britská tradice pokračovala ještě i za studené války. Toho si všiml v 60. letech nově nastoupivší americký velvyslanec a v tom soupeření studené války pojal úmysl darovat královně také pelikány, ovšem ty správné americké s hvězdami a pruhy. Teď to přehádím. Opravdu tam tedy pelikány dovezli ze Spojených států, ale ti v Londýně vůbec neprospívali. A Američané zatím začali hledat prsty sovětských služeb, sovětské ambasády. Pak se ovšem ukázalo, že oni tam dodali pelikány z mořského pobřeží, kterým to tam absolutně nevyhovovalo, takže je převezli do zoologické zahrady a dali tam ty správné sladkovodní. Určitě vás teď zajímá, kteří 3 pelikáni poletí za britskou královnou. Pojďte se s námi za nimi podívat do zázemí chovu ptáků. Tyhle pelikáni jsou vlastně naši nejmladší zástupci pelikánů. Vylíhli se v polovině února. Tohle je naše samička Star, která vlastně pojede do Anglie. Dostala jméno, protože když byla maličká, tak kromě toho červeného zbarvení jako jediná měla ten bílej puntík na hlavě, který už teďka postupně zaniká, ale tím byla vlastně pro nás výjimečná a proto udala vlastně ty jména všem těm ostatním ptákům. Tím, že tady to byla Star, tak ostatní už bylo jasný, že budou Moon a Sun. Při příchodu vlastně ty mláďata na nás volají, aby upoutali naši pozornost. Je to typický pro mláďata. Tenhle ten uřvanější je Moon. A ten, co má vlastně trochu už hrubší hlas, tak to je Sun. Bohužel nám to vyšlo tak, že Moon je světlejší. Chceš rybku? Vemeš si rybku. Je to dobrá rybka s vitamínama. Pelikáni se vlastně na cestu připravovat nemusí. Ta cesta za první není tak dlouhá a oni v těch bednách budou jenom pár hodin. Tyhle 2 samci patří mezi opravdu velký krásný samce a doufáme, že budou mít i krásný dlouhý osud. Je to pro nás radost, že posíláme pelikány královně, je to už po 3., už od 90. let dodáváme pelikány právě na to jezírko pod okny Buckinghamského paláce. Sun, Moon a Star, 3 pelikáni bílí, odjeli teď z pražské zoo do Londýna, čeká je 17hodinová cesta, budou tam tedy asi tak v 11 hodin večer a doufáme tedy, že všechno dobře proběhne.